poděkovat všem sborům. Znám, jak se takové akce dělají, tvoří, kolik to dá práce a starostí. Sborům, městskému úřadu, tady paní, která nás to oslavuje, a nejvíc, to si oslavíme my sami, tady Laďovi Sobišovi, který se o to stará, jo? Manželka, který nám horko těžko připravili tento páteční krok, který jsme už... Babi nám rovno dávají, to ne. Takže děkujeme a já bych teda ještě chlapi všechny tady mužské sbory chtěla pozvat na nádvoří ke tvrzi, kde jsou připraveny stoly a kde můžete pokračovat a zpívat klidně i do rána. Takže já závěrem taky bych ráda popřála chlapům spoustu energie, pevného zdraví, ať jim to ještě dlouho zpívá a třeba bychom se tady mohli sejít na tom vašem kulatém 50. výročí. Tak. Hezký večer. Yeah!
tam bundu mám.